Pěkný den, dámy a pánové, dnes si ukážeme krásnou zahradu, na které stojí dvě chaty a nachází se v Karviné ráji. V první chatě se nachází kuchyně s obývacím pokojem. Druhá chata slouží jako ložnice a je podsklepená. Venku najdete zastřešené posezení a okrasnou zahradu o výměře 542 metrů čtverečních. Chata i pozemek je v osobním vlastnictví. Pokud se vám to zlíbila, volejte nebo pište. Rád vám ukážu kus ráje v Karviné.